Takže dneska tu máme pokračování motoru z Vita 639 s typovým označením OM651. Takže tady už máme nachystanou novou kliku. Vidíme, že se nám krásně blízká. Ty jsou v perfektním stavu. Takže říkám nová klika. Uložení klikové řídele se opravilo, protože bylo protočený tady na té čtvrtce. Byl protočený šálek, tak se to opravilo. Tak zde už máme blok umytý, odmaštěný, všechno připravené k tomu, aby jsme mohli skládat. Udělali jsme nad tím zároveň i výbrus k tomu, aby vlastně jsme obnovili celkovou životnost toho motoru, aby to byl repas a aby zákazník měl jistotu, že motor bude pracovat tak, jak má a bude moci se na něj spolehnout. Tak. Takže nyní naším úkolem bude kliku napřed namontovat tady olejové trysky, potom namontovat kliku, trysky, šálky, potom klika. Pomocí plastic gauge tady od Kolbenschmittu zkontrolujeme finální mezeru mezi šálkem a klikou. To znamená, dáme kliku, dáme tady toto plato, dotáhneme všechno, následně odšroubujeme, zkontrolujeme vlastně, kolik je ta mezera, znovu všechno vyčistíme a potom už naneseme plastic gauge, teda assembly loop, a už finálně všechno dotáhneme. A v takhle tom dotaženém stavu to necháme do zítřka, aby se to odleželo. Tak zde máme nové šálky. No a i ty nové šálky vlastně potřebují odmastit, takže třeba zde vidíme, že jsou v oleji po výrobě, takže toto všechno se odmastí, aby všechno bylo pěkně čisté a aby se to všechno správně skládalo. Tak no, nyní začneme. It's constantly, no, I won't make a sound. I love the pain, it sets me free. It's wrong, I can't think right. I love the better below you said myself. But this is the last time I can't. Takže, vlastně plato už jsme dotáhli, tady vidíme, že máme plastic gauge, to je vlastně to červený. Potom vlastně dotáhli jsme to na předepsaný moment, potom se to odšroubovalo a nyní můžeme změřit, jaká je tam mezera. Tak zde vidíme, že je 0,038 tisícin, potom zde vidíme, že máme taktéž 38 tisícin. Tady to máme něco mezi 38 tisícinama a 0,5. To znamená, že zhruba těch 45 tisícin tam bude. Taktéž zde vidíme, že tady je těch 45 tisícin a zde opět. Tak, no, tady je 0,5. No, ještě trošičku víc jak 0,5. Tak, takže mezeru máme v pořádku. Takže nyní vlastně pomocí čističe brzd odmastíme, vlastně tady sundáme ten zbytek toho plastic gauge. Taktéž vyčistíme, odmastíme šálky. No a nyní už namažeme assembly loopem a už nové šrouby budeme šroubovat. Předtím jsem šrouboval tedy staré šrouby pro kontrolu a teďka použijeme ty nové, aby se jednou dotáhly a dále, aby se už s nima netočilo. Tak, takže pokračujeme. Yeah.
Takže nyní kliku máme uloženou, už dotaženou finálně. Skládali jsme ji na assembly loop, to znamená tady tato červená kapalina. To je speciální mazivo k tomu, aby se správně uložila klika, aby správně se rozdělil přítlak vlastně na šálek, na ten čep, aby všechno se naformovalo správným způsobem, protože každý šálek, on když se dotahuje a když je nový, tak on si vlastně udělá určitý vlastní uložení, při kterým dále pracuje. A vlastně to, že se správným způsobem naformuje, tak to se docíluje právě pomocí tady této červené kapaliny assembly loop, která se jmenuje. Tak to jsou v podstatě takové závodní technologie, které se používají, jak říkám, výhradně v závodech, ale my je používáme i na, dalo by se říct, obyčejné motory, když je skládáme, protože to nám zaručí to, že po dotažení ten šálek bude perfektně kulatý. Vlastně kliku máme danou novou, ta je perfektně kulatá a díky této kapalině i šálek se naformuje do perfektního kruhu. A následně nebudeme mít problém s žádným přidíráním a podobnýma věcma. Tak, no a nyní vlastně takhle, jak se to poskládalo, jak se to dotáhlo, tak musí to takhle se odležet do zítřka, aniž bych s klikou otáčel. Protože vlastně, jak říkám, vytvořila se tam určitá vrstva, vytvořila se tam určitý vnitřní pnutí. No a to se musí pomaličku rozložit. A já jestli začnu otáčet s klikou, tak ta kapalina bude vlastně vylízat ven. A to my momentálně nechceme. Tak, takže to máme, nyní to zakryju, no a necháme do zítřka, aby se to odleželo a zítra až budeme kontrolovat, jakým způsobem se nám ta klika otáčí. Tak, no, takže pokračování bude zítra. Tak, já všichni zdravím, dneska už máme druhý den, motor, nebo respektive uložení kliky se nám už odleželo, už se nám dělili vnitřní pnutí a tlaky, které byly při dotažení kliky. Tak, no a nyní si můžeme zkontrolovat, jak se nám točí klika. A zde vidíme, že otáčím za jeden šroub a otáčí se nám krásně, lehce. Nikde se nám nepřidírá. Takže výsledek uložení klikové řídele máme perfektní. Tak vidíme, že vážně jenom za jeden šroubek s ní otáčím a nikde se nám nekouše. Takže přesně takhle by to mělo být. Tak, no a nyní k tomu, aby jsme mohli motor nasadit na stolici, tak potřebujeme našroubovat zadní víko. To máme tady už připravený. No a zde potom máme všechny věci, které budeme potřebovat k tomu, aby jsme mohli našroubovat víko. To znamená nový olejový čerpadlo. Ještě jsem ho nevytahoval z obalu, ale je vidět, že je naprosto nový. Nevytahoval jsem ho z obalu, aby se nám do něj nedostal žádný bordel, smítko a tak dál. Samozřejmě budeme opět používat tady takovou tu záslepku, je to originální záslepka, mercedesácká. Ne, čísilko na ní bohužel není, ale je to originální záslepka, po případě, kdyby někdo chtěl a potřeboval, tak zde je číslo od ní. Tak, tu vlastně budeme používat místo tady tohoto ventilu elektrického. Ten samozřejmě nevyhazujeme, ten budeme napojovat na elektriku, aby nám řídící jednotka nehlásila žádný problém. A zároveň budeme mít maximální tlak oleje v olejové soustavě. Tak, budeme dávat nový řetěz, samozřejmě. Tak, zde máme ozubený kola, který pohání vlastně z té kliky nám bude předávat kroutící moment na olejový čerpadlo
a potom tady na toto mezikolo, který se používá pro pohánění vyschotlatího čerpadla a potom pohání řetěz, který nám jde dále na hlavu. Tak, takže nyní nasadíme vlastně olejové čerpadlo, nasadíme vlastně část rozvodu, potom nasadíme zadní víko a potom už budeme moci pokračovat se skládáním ojnic, pístu a dále motoru už na stolici. Bude to mnohem pohodlnější, takže teďka na stole nastavíme, vlastně zavřeme zadní víko, no a potom budeme pokračovat dále. No, takže začínáme s práci. Nyní budeme pokračovat ve skládání motoru tady z Vita. Tak, no a vlastně takhle tam vypadají válce po výbrusu. Vidíme, že to má krásně matný povrch. Tak. Honování je naprosto perfektní. Tak, ten sporek vlastně jsme uložili. Potom jsme tady dali zadní víko. Díky tomu jsme vlastně mohli nasadit motor na stolici. Tak, ukážeme si ten sporek. Tak, takže takhle máme poskládaný sporek motoru. Tak, no a nyní je čas na skládání vlastně pístu. Spojit písty s ojnicema, dát šálky a písty s ojnicema namontovat na blok. Tak, takže zde máme písty vybrusové od firmy Neural. Máme s nima velice dobré zkušenosti. Takhle nám to všechno vypadá. Tak, ojnice, jelikož, jestli se nemýlím, tak na třetím válci byl protočený šálek v ojnici, tak se museli vzat jiný. Tyto jsem proměřil, jsou v rozměru. Není tam prakticky žádná elipsa, tam, co jsem měřil, tak elipsa byla 4 tisíciny, což je naprosto perfektní. Budeme dávat nové šálky. No a takhle. Tak, takže nyní začneme se skládáním. No a ukážeme si to. I'm shaking now, 'cause you say those things, then shut me out. Got no clue. You have found, I'm a rose in thorns, but you cut me down. It's wrong, I can't think right. I love the bird below you so much, that this is the last time. It's wrong, I can't think right. Slipping off in the moonlight when I knew the truth. I hurt myself. Takže zde máme průběžný výsledek. Nyní jsme kompletně poskládali spodek, to znamená kliku, písty, ojnice, olejové čerpadlo, zavřeli jsme to všechno vanou, jednak tou velkou střední a spodní malou. Tak, nyní zde už máme nachystanou hlavu, potom výměník s filtrem, tam máme vačky ještě nachystané.
Tak, no a zde máme nachystanou kompletní sadu těsnění, který budeme potřebovat k tomu, aby jsme ten motor mohli poskládat takovým způsobem, aby nám nikde nic neteklo, neprolinalo a aby ten motor zůstával dlouhodobě suchý. Tak, takže takovouto sadu máme. Absolutně všechny těsnění, které jsou v tomto motoru, tak se dávají nové. Přední i zadní gufero už jsem dal nový. Vlastně už, když jsem dával ty kryty. Tak, no, takže nyní dosedací plochy, jak v bloku, tak i na hlavě už mám odmaštěny, takže nyní můžeme namontovat těsnění na motor. Tak, tady vyvedeme řetěz, dáme na tady ty koliky centrovací. No a nyní už můžeme namontovat hlavu, následně ji dotáhnout, potom nastavit rozvody, no a pokračovat dále ve skládání vlastně veškerého příslušenství, který je na tom motoru. Tak, takže ještě jednou, takhle nám vypadají válce, už jsou namazané olejem. Vidíme, že máme krásně udělané honování. Není hrubý. Tak, no, takže můžeme pokračovat. Máme průběžný výsledek, vlastně tady tuto pravou stranu jsme kompletně poskládali, takhle nám to nyní vypadá, tady akorát nám ještě zbývá několik plechů v stínicích, ale ty namontujeme, jakmile namontujeme elektriku, kabelový svazek. Tak, no a nyní zde máme sání, samozřejmě jako vždy perfektně umytý, vyčištěný. Zde vidíme, že je to naprosto čistý, nikde nám nic nezůstalo. Tak, taktéž taky. Karbon se vyčistil. Napřed jsme to umývali v tlakové myčce, následně se to umylo v ultrazvuku. Tak, no, kanálky taktéž naprosto vyčištěny, ale to po repasu hlavy. Tak, no a nyní v podstatě můžeme pokračovat ve skládání. Tady už se nám pomaličku zmenšuje množství těsnění, protože je používáme při skládání motoru. Tak, no, takže pokračujeme ve skládání.
Takže nyní motor máme kompletně poskládaný, už je přednaplněný olejem, takže nyní je připraven k tomu, aby se mohl namontovat na auto. Už vlastně všechno máme nainstalované. Z jedné strany, z druhé strany, už jsem si připravil i zvedák, abych ho mohl sundat ze stolice. Tak nyní takhle nám vypadá. Takže dále, jo, ještě malý okamžik. Ještě tady přichytnu ventil. Takovýmto způsobem. Akorát jednou rukou se to dělá celkem blbě. Je tak. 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 Vlastně místo ventilu jsme namontovali záslepku, no aby nebyla chyba v řídící jednotce, tak se ventil připojil na kabeláž a tady připáskoval. Tady ničemu vadit nebude absolutně. No a zároveň budeme mít maximální tlak oleje. Tak, jo. Tlak oleje vlastně teďka elektronicky se řídit nebude, ale v čerpadle je mechanický ventil, který přebytek tlaku bude upouštět zpátky do vany. Takže co se týče tlaku, tak bude všechno v pořádku, nebude příliš vysoký, ale bude mnohem vyšší než s řízením. Tak, takže takhle nám to vypadá. Takže nyní můžeme sundávat, převážet na druhou dílnu, tam předávat k montáži, montovat na auto a potom si poslechneme první start a provedeme testovací jízdu po té, co se vlastně nastaví o veškeré kapaliny a kompletně se poskládá. No, takže prozatím je to vše a následně se uvidíme při prvním startu. Tak. Takže nyní už máme namontovaný motor, už se kompletně poskládal a nyní provedeme ranní start, poslechneme si, jak pracuje a následně pojedeme na testovací jízdu. Takže uděláme ten ranní start. Takže motor jsme nastartovali. Je slyšet, že nám krásně pracuje. No a nyní můžeme jet na testovací jízdu. Takže jedeme. Svěžnějším režimu s tím chvilku projedeme, zkontrolujeme, že všechno funguje, že všechno se chladí, turbo má dostatečně plnící tlak, že nikde nic neuniká. No a kdyby někoho zajímalo, tak toto auto má na je to 333 971 km, alespoň to tak nám udává přístrojová deska a právě na těchto kilometrech se opravoval motor. No, zatím slyšíme, že je všechno v pořádku, motor jede krásně, má velice dobrou odezvu na plynový pedál, stačí jenom trošičku přidat a auto i hned zrychluje, takže po této stránce je všechno v pořádku. Nyní s tím projedeme, podíváme se, co a jak, jak to všechno funguje a následně budeme moci předat auto zákazníkovi. V podstatě tento projekt už je u konce, takže nyní už zbývá jenom zkontrolovat, že je v pořádku
a odevzat auto zákazníkovi. Takže nyní testovací jízdu máme hotovou. Auto se chová tak, jak má. Všechno je v naprostém pořádku. Takže tímto je projekt dovedený do konce, je ukončený a následně budeme předávat auto zákazníkovi. No a vám bych chtěl poděkovat za to, že sledujete naše videa. A my se budeme zase snažit natáčet a dávat nový videa s dalšíma zajímavostmi, které budeme vlastně nacházet v průběhu opravy. Takže všem děkuju a naschledanou.